Takže, hola, mi kde vás tu ďalšie vydanie stoje po x mesiacoch, po koľko mesiacoch to je? Po troch? Po troch mesiacoch to je druhý diel z tejto série Somy. Yes. Je to hororová hra a povedali sme, že keď tam bude 50 lajkov, že robíme ďalší diel, čo tam je. A po troch mesiacoch tu sme, aby sme robili ďalší diel. Áno, a v minulém party sme skončili kde? Na začiatku. Spravili sme co? Odomkli sme nejaký prístroj. Sme sa zobudili v takej temnote zase. Áno, temnote. Niekam sme išli, tam bol nejaký bum-bum. A potom sme niečo zobrali a vrátili sa naspäť a tam to dali a to sa rozsvietilo a... Áno, aktivovali sa nás taký kľúč, s ktorým odmýkame nejaké tie ďalšie veci. A ešte nech začneme, tak moja sestra na vlogoch máva väčšinu takú jednu blbosť na sebe a proto si to obúča aj dneska. Abo to je taký special, to už je taký proste tradícia, že sa to obúča, tak to obúča. We are still waiting for this shit. 2000 years later. Preto stiskne klávesu pro pokračovanie dnes. Oh damn, takže sme ve hre, ty vole. To čo je za... Hej, to čo je za sensitivitu. Sensitivitu, hen? Hej, že ja myšku po celém stoli urobím, aby som sa otočila. To mám nie takú sensitivitu. Asi. Mám po celém stoli tú myšku tak robiť. Aby som sa vôbec niekam otočila, mám ísť sem? Máš nejaké svetlo? Jak to mám ja vedieť? Nejde, nie, svetlo, nejde. Ale to sa si vyšlo na celom nejde. Proč? Nejde? Ja neviem. Nejde, tak by to bolo. Ja to nebo na špiaľ. Tady niečo hápalo. Mapy? To je zubej, to je rozbité. Skôr zavrite. Áááá. Tady to nepôjde, lebo by mňa ešte chňapil. Tady? Chňapadl, ne, doprava. Mám tomu pamäť, doprava. Doprava. To je ľavo. Tam sme skončili. Tam nemáš ale ísť. Aha. Tam má to máme ísť. To jak sa otebrelo? Čekala, to spolu byli. Byli len díle. Joj. To bude zvukový efekt z toho minulého dílu, kde padlo toto záhrové. Má to iba tšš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 
Počkaj, to niečo vyšlaš jednou posledku. Mozek. Saving. Aha. Sme riedící stanice. Židící stanice po Čechu. Židící. Židící. Židící stanice. Židící. Tu niekto rozdiel kečup. Kečup, kečup, bude to bolo kečup. Upsilon. Upsilon. To je skôr Ypsilon, ne? Oh! It's a chair! It's a chair! Don't touch this tractor, get let KG. Leakage. Aha, to má aj preklad. Nikdy by sa nekať nebo... Drž hudu. Do nemáme sa dotýkať nejakého gelu? Šalek čaje! Oh! He is back! Hej, robot! Nervózne dýchanie. Pomôž mu! Ne, on mňa zabije. Hej, can you hear me? Hej, can you hear me? Mám to pripojiť zpátky? No, ty musíme... Sorry! Ja som ho nechcela zabiť. Zelené to stáť ešte raz. Chill. To nejde vypnúť. A? LOL. A ešte jedno spús. Let's go. Á, Ježiši Kriste. Fucking easy, odmieť ale kútero. Ó. Ty si jaký borec. Chlazeníč, kým bude zima. Ode mi pani dveri nejaký. Tam je trošku horko, ne? Co tam kuchni? To je jak Černobyl. Čo? Vypijeme nejaké zanice, ale to fakt. Co mám teraz robiť? He? Welcome, baby. We are back. Čo, atomovka? In the house. Ojojojojojoj. Tu sa daj biehať. Si nerekel. Cože tady bude? Co máme robiť? Hodiť hore. Kam hore? Sem? Tady niekto ide. No? A keď ťa uvidíš, tak stáť, to nevíš? Keď mňa uvidí? No? Tak si čupnem, hen to môžem preskočiť? Nemôžeš to preskočiť, nejde spátky. Proč to nemôžem preskočiť? No, ja si spátky. Čupnem. To láňa, chápeš, to láňa. To spadlo, láňa, to spadlo. On je po tebe. AAAAAAA!
Dej je! Jak sa dostanem preč? Zpátky vere. S kamami. Zpátky vere. To bolo takéto veľké koleso? No, asi okolo nemohu týkať. Bože môj! To je ono? Áno. Bakla sa dvoma sebu! OK, let's try this shit again. Ako mám ísť potom, keď to otevrem? Kde sú dochore? Jaký schodochore? Po taký schodochore. Ježiš, už je neskoro, už mňa uvidí. Jak to mám otočiť? Korko? Čo je? Už to bylo. Ty si to uhlomila. Ježiši Krista, mňa vidí? Utekaj! Debile, kam mám ísť sem? Asi vole, já nevím, že to bylo, až to tady dál. Však jsem to urvala. A nevím, že to bylo všecko. O, to co? O, ještě tady nějaká pánka, ale to je odkus to potočit. Nevím, že to tady, ale... Bože. Zavři to rychle. Jak to mám zavřít? Hen, tady, toto? Hen. Vážně, jako toto? Já mám větší své z toho než ty, chápuš to? A kde je ta baba? Nechci nic říkat, ale ještě nejsou úplně hore, ještě se mi tam jsou taky schody. Můžeš schody? Mm-hmm. O, potřebuješ jiné, které nevíš. Zkus ten zachod? No. Pravý zkus, ten zbyl, ten výpůj bere, dole. Asi by si pohel. A potom to jsou schody hore ještě, vidíš to? Tak mm-hmm. Máš to správné, že ještě to není. Proč? A jak mám pustit? Nějak. Neponáhle se, jakože nemusí ponáhlet. Protože to je polnička, nebo to víte, rojka. Ináč, víš co, keď sa otočíš? Krasne. 0722. Chcel by mám ísť zpátky? Neskúšam. Co je tady? No, ani no. Tam je voda. Pokazaná. Naštěstí. Ty to asi vytočilo. Bože, takže som si myšiel zbytečne. Pozor na hlavu. Uha. No 7-2-2. Co je? Ty mapa, ani nejde mať aktivovať nejaké veci. Mám ísť sem? Jak to mám toto, tak to mám tam dostať? Ja čestí jen tam, čo zbýva prvý, tak to zbýva asi. Toto si prevezlo. Ešte to bola tady, tu sa nemusím chcú zapnúť, ešte teda musím zapnúť prvý hneď. Oh, to mi zase spátky? Asi. Takže to tady vlevo a hneď tam zabiju. Tam máš všetko. To je prátelský robot? I don't know. Už za ním ísť? A máš tam nejde vypnúť nejakú masnejku, nejakú jednu? A čo musíš? Dole musíš dať. Human? Did my body give away? I try hard to say mystery. Yeah,
is you in? Are you? My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you do. That makes us slightly less weird. Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. So, where are you, exactly? Are you for real? I'm right here. See you waiting? Look at my ass. Hey, buddy! Okay, I'm not seeing it. I see a machine, a robot talking. What the hell are you looking at? I'm here! See? Okay. I just didn't expect you to look like that. You're really hung up on appearances, yeah? 2,000 years later. Oh. What do you want, man? Proč, já jsem nechtěla zabít. Zapníme to. I'm sorry, I think I pulled the wrong lever. Don't sweat. Just get me a doctor. Co v tím? Mě ho je luto. Hej, mám jít preč? Yes. Hej, to tady bylo? Holy shit, vážně. Jak to mám rozpít? Musíš nějak chvílet ten desbíla, ten počkečka. To asi tak, to je krásný. Co bylo, ty bylo? Jako je to prostě? O! Není to potom, co jsem měl. Zadiště? Jak se vlastně to zdrží? Řízení toku. Ano, to bylo? Ano. Chudák. Když jsem ho nechcela ublížit. No to by se stalo jako jinak bajt. Prežije? Nevím, asi ne. Hotovo? Asi já dali. Mám tam jít? Pomalší a sračí. Hej! Bože, co mu tak dlouho trvá? Co tam tu poce na zemi, nebo co? Na místě, nebo co? Kam išel? YOLO! Bože můj. Máme, chore, rýchlo. A zavrít, nějak. No. Jak to zavrem? Ne, tady? Ne. A kde je ta baba? Tu je nejčo maličký asi. Aha. To je Lambda, volá z Lambda, Lambda? Lambda. Je? No. Lambda je signál, vypadá, že na to mám čas. Dobrá si, Nikotos. Jsi na tě bomba. Hey, are you there? I found the dome ceiling. Oh, that's better. Simon, was it? Jared, Simon and Jared. Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. I probably have some. What do you want to know? Where do you even begin? What is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Epsilon, clearly. Have you never been at
in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work in Tazos too? I don't know what that is. Oh, that's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? Like, staff or field technicians? Only robots. Crazy ones. This is all so strange. You're telling me? Proč mi řekli, že jsou všichni mrtví? Mám ho být. OK, ale to bychom to už ukončili. Uložíte odejít. Yes. Yes. Dobře. Takže to by bylo všetko pro tento druhý díl. Nebude to moc vtipné, lebo to je fakt vážná série. Bez vtipu, iba někdy mimo. A zameráme se hlavně na příběh. Ano. Takže dnes je všechno. A na okolí té věci typu čajíček a... No a takže doufám, že se vám tento díl páčil, a kam dajte like, kolko lajků do další epizody? 49 lajků, kde tam bude takový další díl. Ok, a dajte samozřejmě odběr, napište nějaký koment a taktěž uvidíme se tam nějaký další videa a... Čekujte stream. Adios. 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 Adios.